Krásný den, vážení diváci. Je mi velkou ctí dneska ve studiu opět přivítat našeho hosta, Vladimíra Federmana. Dobrý den. Dobrý den. A na úvod se zeptám hned, jak se máte? Jak žijete? Jo, to se ptáte hodně, ale teda. No, tak snažím se, je to náročná doba. Zajímavá doba, velice objevná doba, zvlášť pokud jde, jak člověk objevuje sám sebe. A jak mu docházejí různé věci o sobě. Protože není problém vidět, jak se máte, co se děje ve vás v tom, ale vždycky, jako co se děje ve mně. takže jo, jako mám se dobře, já si to užívám. Hodně odpočívám, protože nějak tak zjišťuju, že ty energie je potřeba používat hodně na to vnitřní sebeobjevování. A občas se někde objeví nějaký zádrhel, nějaká třeba, dejme tomu, i bolístka, tak potřebuji se zase vyrovnat a tak, ale jinak jako krásný a přeju všem, aby to měli taky tak. Chytnu se toho, co jste říkal na tom konci, že sem tam se objeví nějaká bolístka. Přichází nám takové období různých jako viros a možná jako takové těch podzimních plískanic. Jak se čistíte, jak se sebou pracujete, aby vaše tělo bylo pořád silné, zdravé a fungovalo? No, já se ani moc nečistím. Já jenom se snažím si udržet sám sebe. Rozhodně nesleduju mainstreamový média. Televizi jsem pouštěl, to už je možná 15 let. A takže já okolo sebe si vytvářím takovou tu svoji bublinu a nedovoluji moc těm strachům druhých lidí, aby do ní vstoupili, protože jednak to je jejich život. To není můj život. A vím, že žádný dobro by mi to neudělalo. Já si chci žít trošku jinak. Tak asi tak, no. Prostě udržuju si takovou tu svoji, dejme tomu, čistotu. Tu vnitřní, tu myšlenkovou, tu emoční čistotu. A protože všechny nemoci vznikají někde na té emoční úrovni, že člověk někde má pochybnost sám o sobě nebo o nějaké části svého těla. A když je tam pochybnost, tak ta část těla není vyživovaná tou životní energií. Když je tam blokace, že jo, Číňani to dělají těma jehličkama, aby to zase znovu zprůchodnili. Takže stačí jenom trochu pozornosti, být k sobě pozornej. No. Mm-hmm. Což já nikdy nejsem, takže občas si někdy něco obě mi to připomene zase, aha, hele, koukni se tady na to, nebo kde zase drhneš, jo. Ale o tom to asi tak nějak, myslím, je, no. To je taková prevence. Co když se stane, že už ale někomu nějaká nemoc třeba propukne? Už se něco jako objeví v tom fyzickém těle? No tak samozřejmě, no, když člověk... Tak prevence je někde tady, že jo? Když už něco propukne, tak ten vibračně ten člověk musí být někde trošku níž, tak zase než se vyhrabe aspoň na tu úroveň té prevence, tak musí vyvinout nějaký úsilí. Tak cokoliv, co pomůže zvednout ty vibrace a potom víc pracovat s intuicí, s láskou k sobě, spojit tyhle dvě dohromady. Myslím si, že kdyby se lidi naučili se mít rádi, skutečně mít se rádi, ne takovým tím způsobem, tak jo, já se jdu najíst a já tohle, já si jdu odpočinout. To je starání se o sebe, ale mít se rád je emoce. To nepochází z hlavy, to vychází odtud. A je to něco, co člověk musí cítit. Musí to cítit sám k sobě. Tak když tohle člověk v sobě objeví, tak to je, myslím, ten nejlepší způsob, jak rychle vyšplhat nahoru, ještě nad tu úroveň prevence a být v tom zdraví. Jak na to?
na tu sebelásku. Protože ještě vnímám, že takový ten můj mužský pohled je ten, že ženy to asi vnímají trošku jinak a zase muži to trošku jinak v tomhle směru. Já myslím, že ženy mají tady tomu trochu blíž, protože dávají vznik životu. My muži jsme takový ty dělníci, který prostě se snažíme být v té hmotě a, nebo v tom okolním a nějak se starat o chod té rodiny. Já bych řekl, že skutečně tady jde o to, my jako civilizace v téhle kultuře, ve které žijeme, pro nás je to věc naprosto neznámá. Celý ten systém, ve kterém žijeme, je postaven tak, aby tady to tam zaniklo, aby to zaniklo v nás. Protože pokud by se lidi skutečně měli rádi, tak bychom žili v úplně jiném světě, nebyli bychom ovládáni hrskou bohatých lidí nebo společností. Nepotřebovali bychom vojáky, nepotřebovali bychom mnoho jiných věcí. A všechny tyhle věci slouží penězům, že jo? Slouží tomu, aby prostě generovali příjem pro někoho, ne pro nás. A takže je tady asi ten systém má veliký zájem na tom, aby věci byly trochu jinak. A vlastně tu práci, kterou člověk, která je vyžadována od nás teďkon, od lidí v téhle době, je, abychom každý v sobě našli kousek té lásky, třeba jenom malinký, a nechali ho v sobě růst. A jediný, na to se nedá tlačit, jako když zasadíte semínko, že jo, tak nemůžete tlačit, jako hele, rost, koukej, už, dneska už jsi měl být takhle vysoko, jo, a nejsi. To prostě nejde. A ta láska roste činem. Jako když ji někde projevím, tak příště jsem schopen projevit víc. A jsem schopen projevit víc, protože najednou mám v sobě víc. To vždycky vychází zevnitř, ze mě. A tak kdyby se tohle nějak dařilo v té naší společnosti, tak myslím, že by to byl hodně rychlej přechod k tomu lepšímu světu, ve který všichni doufáme, že brzo přijde, ale on přijde jenom tehdy, až my budeme připraveni, čili až my uděláme tady to v sobě. Myslíte něco takového, jako kolik toho dám, tolik toho dostanu? A nebo čím více toho dám, tím více toho dostanu? Teď, když mluvíme o té lásce. Ne, to je starý systém, něco za něco, to ne. To takhle nefunguje. To musí vycházet skutečně ze srdce. A nesmí tam být ta hlava. Tak já, jo, když do toho jdu s tou motivací, tak já dobře, tak já teď budu dávat tu lásku, tak to je hlava. Mm-hmm. Úplně špatně. Nesmí to být, aby ten tok energie šel odsud sem. A v tomhle případě, v tomhle scénáři to tak je. Musí to být obráceně. Ten tok energie musí jít odsud, ze srdce do hlavy. Potom ta hlava se stane služebníkem toho srdce. A člověk do toho jde s úplně jiným postojem. S postojem, který má mnohem vyšší úroveň vibrační. A když do toho jde člověk s tímhle postojem, tak ten život pak se najednou začne vyvíjet úplně jinak. Člověk se dostane do rezonance se životem, stane se jeho součástí, a dostane se mu do ruky nebo do rukou síla, která pomáhá transformovat všechno okolo něj. Ale jakmile si řekne, jo, já mám sílu, tak spadne dolů. Jo, protože zase by to bylo v té hlavě. Ne. Vy jste mluvil o té vibraci. Tak jsem přemýšlel nad tím, že tak, jak to popisujete, tak to vlastně jako znamená, že ona je vlastně jedno, v jakém prostředí se vyskytuju, ale vlastně já tu svoji vibraci můžu vlastně neustále držet tam, kde ji vlastně chci mít. Jo, tak teď popisuju takovou tu situaci, že lidi někdy třeba říkají, já se vyskytuju v prostředí, kde to není pro moji vibraci úplně dobré, cítím se tam pod tlakem a špatně, ale to je vlastně tak trošku jako vedlejší, důležité, jak s tím pracuju já. No. Velmi dobrá otázka nebo postřih. Co kdyby jsme se na to podívali tak,
tak dneska jdu teda tam někam a tam to bude hustý. To jsem zvědavý, jak to zvládnu. To jsem zvědavý, jak jsem schopen si tam udržet sám sebe. Jo? To jsem schopný, to jsem zvědavý, jak budu reagovat na třeba ty útoky nebo na ty situace, které tam vzniknou. Takže kdybychom tam šli do toho, jakože to je výzva a já to dám, no tak ten výsledek bude úplně jiný. Ten vnitřní, že já si to udržím, já tam budu bdělej, já tam budu vědět, že aha, ono se to děje proto, aby mě to ukázalo, jak jsem silný. No a třeba tam podlehnu, to je úplně jedno, ale já tam jdu s úplně jiným cílem, záměrem, motivací a to mě drží nahoře. A když tam půjdu do no tak samozřejmě, tak ještě jsem tam ani nedošel a už jsem dole. Už jsem v nízkých vibracích. Nestává se potom lidem často, že přemýšlím nad tím, že když už potom jdou předem připravení do nějaké situace, že to tam nebude úplně pro ně v pořádku a bude to tam jako těžké třeba, tak že se vlastně chystají tak jako na boj? Ne, no, že už tam jako přicházejí s takovou vibrací? Ne, to není boj. Udržet si sám sebe není boj. Boj je, když já půjdu proti někomu, kdo tam je a kdo mě napadá. Ale když mě tam někdo napadá, to nemá se mnou nic společného. To je výpověď o něm. Když mě tam někdo napadne, tak mi ten jasně říká přímo do očí, hele, já jsem takovejhle. Neříká mi, ty seš takovejhle, říká mi, já jsem takovejhle. To jsem já. A říkám, aha, dobře, no. A vím, s kým mám tu čest? Dobře. Když se vrátíme k té vibraci, teď jsme napopisovali, jak se dá udržovat. Jak na tom třeba pracujete vy, pokud na tom ještě teda vůbec nějak pracujete? No samozřejmě. Každý den a každou hodinu. Jestli můžete třeba něco z toho prozradit, jestli máte nějaké cvičení, rituál? Ne. Nebo něco takového? Obdělosti. Je to jenom o bdělosti. Jenom o tom přesunout tu pozornost. Jasně, já vůbec nevím. Jestli to tak nějak děje automaticky. Já třeba, když jsem v situaci, kdy to začíná housnout, tak já začínám dýchat a posílat těm lidem lásku. Jako zhluboka dýchat. Nesoudím nic. A za nějakou dobu, 5-10 minut, se ta situace začíná tak nějak jako... A lidi se začínají usmívat a tak, a už to není konfrontační. Takže je to tak nějak být v té bdělosti, uvědomit si najednou, co se děje. A jako já moc často v bdělosti taky nejsem. Ale když to začne housnout, tak mi to připomene, hele, dávej si bacha, jo, jdi k sobě. A já teda jdu tady do toho a dýchám, posílám lásku, no, posílám harmonii a okolo se to začíná měnit. Říkal jste, že nejsme tvorové logičtí, ale že jsme tvorové emoční. Tak to tomu asi odpovídá, pracovat s těmi emocemi. Ano, ano. Síla je v emocích. Ve vesmíru jsou dvě energie. Světlo a láska. Světlo, to je ta lineární energie, představuje ten mužský princip, to lineární myšlení. A emoce, ta nejvyšší emoce je láska, to je kruhový pohyb. Máte buď přímočarý pohyb, nebo kruhový, nic jiného není. A nebo žádný. Emoce je vlastně ten zdroj energie. Myšlenka je informace. My muži dáváme ženě informaci, žena dává emoci a vzniká z toho nový život. Že jo? Pardon, já se teďka
zamyslel nad běžnou situací v běžném partnerském vztahu. Skutečně to tak je. My muži často, že nám dáváme přece ty správné informace a ženy na to potom jakkoliv emočně reagují. Ano. A my nechápeme ty jejich emoce a oni nechápou tu naši informaci. Jo? My jim něco řekneme a ta žena, já jsem to vůbec nechtěla slyšet tohle od tebe. Že? Protože ty dva základy samo o sobě spolu neumějí komunikovat. Ale teprve když jako světlo bez lásky je hrubý až krutý, láska bez světla je naivní až hloupá. Obojí je potřeba spojit do jednoho, kdy ta emoce, ta láska na sebe nabaluje to světlo, tu informaci a obojí to roste dohromady. V tom je obrovský potenciál v partnerských vztazích. Bohužel v naší společnosti je to zdegradovaný na úroveň spodních čaker pouze. Jo. Ale kdyby lidi byli schopni vidět kousek dál, a řada z nich už je, tak by tady s těma energiema začaly pracovat úplně jinak. Úplně jinak. Skutečně pravá láska je o tom přijímat světlo a když světlo je dostatečně láskyplný, tak tu lásku posiluje a obojí roste. Tam není pak už souboj, já jsem světlo, já jsem láska. Ne, tam už je to úplně jinak. Tam to jde k jednotě. K jednotě, k pochopení, k zjemnění, že jo? Protože ta pravá síla je v jemnosti, v těch vyšších vibracích. Ty vyšší vibrace mají vyšší jemnost. A v tom je skutečná síla. A co na nás teď dívají ženy nebo muži? Hmm. Jak bychom jim dokázali třeba poradit, jak ten jejich aktuální partnerský vztah jako posílit, zlepšit, prohloubit? Těžko někomu radit, protože každý si musí na všechno přijít sám. Tak zkusit se vyjádřit k tomu tématu. Ano. Snažit se vnímat toho druhýho, protože většinou člověk přes svoje cíle a svoji práci, svoje zaneprázdnění a já musím zaopatřit tu rodinu, nebo já musím uvařit, jo. Tak nevidí toho druhýho a ty jeho problémy, trable, to jeho úsilí. Vůbec to nevnímá. Že toho má nad hlavu a už nemá tu kapacitu vidět dál. Takže já bych řekl zastavit se a podívat se na toho druhého jiným pohledem, než se běžně díváme v každodenním uspěchaným životě. A když už říkám uspěchaným, tak jsme to my, kdo ho dělá uspěchaným. On vůbec nemusí být uspěchaný. Život může být naprosto pohodový, pokud my jsme pohodoví. Ale pokud my uvěříme tomu, že musíme spěchat, aby jsme měli ten výkon, aby jsme stihli tohle a tamhle a ještě tohle, a o víkendu jedeme tamhle, no tak pak bude uspěchaný. Ale my si můžeme nastavit úplně jiný scénář. Souvisí ta uspěchanost i s těmi nemocemi? Určitě. Jak moc? V dnešní době? Hodně, hodně. Když dávám pozornost tomu, co si myslím, že bych měl stihnout a udělat, proč já si to myslím? Protože jsem tak naprogramovaný, protože jsem přijal tyhle ty programy nebo tu představu o tom, co já jsem, zvnějšku. Ale já jsem něco úplně jiného. Takže když tu pozornost směřuju na to vnější, pak už mi nezbývá pozornost na mě a už vůbec ne na moji partnerku, že jo? Nebo na děti. A když mi nezbývá pozornost na mě, tak mnou proudí pokřivená energie, zdeformovaná, ne všude. A v těch místech, kde jsem nejvíc zablokovaný, tak tam se to někde projeví na těle. Ta část toho těla, ať už je to, co je to,
nějakým způsobem souvisí s nějakým mým postojem. Když ten postoj není v harmonii, tak tam bude proudit zdeformovaná energie nebo málo energie a ta část mýho těla začne nebo přestane být vyživována tou energií života dárnou, tou či energií. A začnou se tam dít věci, které by se tam normálně neděly. Že jo? Buď se tam vyskytne nějaká bakterie, zánět, nebo ta část těla si řekne, tak já už nespadám do té bytosti a začne si žít svůj vlastní život a pak jsou z toho různý onkologické problémy. Jo? Vždycky, když se část těla vydělí z toho našeho celku, tak vzniká onkologický problém. Ty buňky chtějí žít a najednou tady není pán, no tak my si budeme dělat něco svýho. Logický, že jo. A když je zase přijmu zpátky, no tak oni si říkají, konečně tady někdo zase je. No. Říkáte, buňky si začnou žít sami, protože to dneska žijeme v době, kdy těch vážných nemocí razantně přibylo. Jak je zpátky dostanu do té láskyplné komunikace, tak, aby se staly zase celkem a moje tělo teda bylo plně zdravé? No já myslím, že tady můžu prozradit jednu zkušenost, protože samozřejmě nebudu říkat, koho se to týkalo, ale byl jsem jednou na konstelací, kde se na mě dostala role nádoru. A to byla nesmírně zajímavá, obohacující zkušenost. Já jsem se cítil ohrožen tím, že ten dotyčný člověk mě chce zabít. Mě chce zničit. A já jsem si říkal, no to ne, já budu bojovat. Já budu bojovat o svůj život. Takže když ten člověk, který je tímhle postižen, k tomu přistupuje tak, že já teda zničím to, co ve mně bují, tak jenom to posiluje. To samé je u nás, jo? My taky všechno, co v nás není úplně v harmonii, tak my to nejhorší, co můžeme udělat, je bojovat s tím. A to nejlepší, co můžeme udělat, je přijmout to. Jak se ta konstelace vyvíjela, tak já jsem postupně začal chápat, že vlastně jako já bych ani tak nemusel bojovat, kdybych se necítil ohrožený. Že jako takhle je to takový nejistý a že vlastně kdyby ten můj... Já jsem nechápal, že kdyby ten můj hostitel odešel ze života, takže já taky zaniknu, to jsem ze začátku moc nechápal, pak se to postupně vyjasňovalo, jakože teda asi tak by to bylo. A tak jsem tak nějak začal přemýšlet a najednou si říkal, no tak možná jako já na tom tak netrvám, že musím bojovat. A ten hostitel zase taky jako slevoval z toho, že mě chce zabít, jo, a že prostě mě zlikviduje na tvrdou. A postupně se to vyvíjelo tak, že jsme našli, dejme tomu, společnou cestu. Nebyl to kompromis, to ne, ale společnou cestu, kdy já jsem začal chápat, že vlastně on mi projevil lásku, ten hostitel, a nabídnul mi, že jestli bych nechtěl dělat tu původní službu pro něj, kterou jsem dělal, a že mě bude dávat lásku. Já jsem si říkal, to není špatný, ale to jako... Hm. A tak postupně jsem se zase zpátky včlenil do té role, kterou jsem měl v tom jeho těle původně. A netrval jsem na tom, že jako já prostě budu bojovat a tak vůbec ne. Bylo to takový příjemnější, bylo to jako dejme tomu, když dítě zlobí a teď se bojí přijít domů, že dostane vejprask a nakonec ty rodiče ho přijmou a pohladějí a to dítě je celý šťastný. Jo. Tak úplně ta samá situace, protože to, co je v nás, v našem těle, no to je část nás, že jo? Jsou naše, ne děti, ale spadá to, ono to chce být milováno, ono to chce být přijímáno.
A když jsme v tom dennodenním schonu, tak to není ani milováno, ani přijímáno. A to prostě není čas, protože já teď musím udělat tohle. Jo? Takže asi tak bych to viděl. No. Vyjadřoval jste se jednou k tomu, že četl jsem od vás, že jsme mnohdy složení z takových subbytostí. Mm-hmm. Můžou ty nemoci souviset právě s nimi? Mm-hmm. Určitě. Právě když jim nedáváme dostatek pozornosti, tak oni si o ní začnou říkat. Jako když kočka třeba chce pozornost, tak si o ní přijde říct. Že jo? Děti, když nemají dostatek pozornosti, tak třeba začnou zlobit, aby na sebe upoutali pozornost. Teenage, že jo, vidíme to na těch dospívajících, jak musí dělat hodně randálu, aby na sebe upoutali pozornost. Jo. To je všechno, to je jenom o pozornosti. Když to tělo, ta buňka, ta myšlenka dostane pozornost, tak ona taky se chce vyvíjet, ona chce být spokojená, ona chce žít v harmonii. A když ji nedostává stále a stále a stále, no, tak začne zlobit. No, a my to vnímáme jako nemoc. Žil jste spoustu let v Kanadě. Hmm. 20? 20, no. Vnímáte nějaký rozdíl mezi principem třeba přemýšlení a vůbec jako rozvoje nějakého vnitřního lidí tam a tady v souvislosti třeba s typem nemocí, které se objevují tam, kde jste žil v Kanadě a České republice? No, asi bych to řekl tak, že tady u nás v Čechách se společnost naučila hodně spoléhat na tu pomoc vnějšku. Jako, mně se něco děje, doktore, oprav mě. Jo. Tam je to malinko jinak a je to daný historicky, že vlastně tam ty lidi, když tam přišli, tak nějaký doktoři nebyli, museli si pomoct sami. Takže je to tam víc takový, že se snaží si pomoct sami, ovšem zase ten farmaceutický a ten farmaceutický komplex, že ho se snaží tady to zvrátit, takže možná teď už je to vyrovnaný, já nevím, já už tam teď nežiju taky nějakou dost dlouhou dobu. Takže je to dost možný, že už je to vyrovnaný, no. Ale v podstatě celý ten systém je postavený zase tak, je to test na nás lidi. Budeš sám sebou a budeš myslet za sebe, anebo se necháš ovlivnit tom, co my tady říkáme v televizi, nebo co se píše ve zprávách a tak dále. Je to test. A to je správně, protože pokud chceme jít dál a přišli bychom tam s tím uvažováním, jaký máme tady, no tak bychom tam udělali takovej neskutečný bordel, že by nás velmi rychle hodili zpátky, protože oni by to tam jako nedávali. Oni by nás tam nedávali. My tam musíme přijít připravený na jejich úrovni, nebo alespoň částečně. Dostaneme samozřejmě obrovskou pomoc, ale nemůžeme tam dělat nepořádek, chaos. Nemůžeme tam vnášet myšlenky, které už jsou dávno překonané. Tím bychom je stáhli dolů. Když jsme se bavili spolu, tak jsme si vyprávěli o tom, že jsem popisoval takovou situaci, že vnímám, jako kdyby se to naše zrození, vždycky ten daný život, odehrával jako kdyby v určitých jako vrstvách vibračních, energetických. A popisoval jsem, že ta základní vrstva, kterou vnímám, je řekněme to někdy, jak lidé hovoří o nějakém karmickém principu, tedy narodím se do určitých kolejí a v těch kolejích se prostě pohybuju, jsou to určité zážitky životní, které prostě projít musím. Pak je tam druhá vrstva, kterou jsem vnímal, to je, že je to taková jako volná vrstva, teda umožňuje mi určitý pohyb a ovlivňovat si v daném životě na základě nějakých věcí, které přicházejí ten život. A pak je úplně vrstva jako volitelná, to znamená jako taková nabídka, jestli chci nebo nechci, přidám do života, nepřidám. Jak se na to díváte? Určitě. Dává to obrovský smysl, já s tím souhlasím. A podívejte, když člověk někde skončí v jednom životě, v jedné inkarnaci, když odejde z těla,
aby mohl jít dál, tak musí začít na té samé úrovni. My jsme na nějakém tom žebříčku a lezeme pomaloučku, nahoru stoupáme. My nemůžeme přeskočit pár schodů. My vždycky musíme začít jenom tam, kde jsme skončili. Když já teď budu chtít jít někam tamhle nebo tamhle, musím z tohohle místa, protože teď jsem tady. To je v prostoru vibračně úplně to samé. Takže začneme někde, kde jsme skončili. Dejme tomu, že máme nevyrovnaný nějaký dluhy, pozitivní energie, negativní energie. Můžeme se na to dívat jako dluh v bance třeba. Někdo něco dluží mně, já dlužím zase někomu něco. Tak když to všecko splatím, nebo přijmu, nebo oni zaplatí mě, tak je to všecko v pořádku. Já jsem svobodný, já jsem bez dluhů, nejsem nikomu vázán. A tím pádem se mi nabízí další stupínek, kde já mohu jít dál. A když už když jsem volný, to znamená, je tam určitá volnost, že jo? V tom dalším stupínku je volnost, protože já jsem se oprostil od všeho toho, kde mě to táhlo, doprava, doleva, dopředu, dozadu. Tak já mám volnost a je to takový příjemnější, jo? Už nespůsobuju nikomu žádný problémy, ani si nespůsobuju sám problémy tím, že páchám dobro, jo? Když chci někomu pomoct a ten vesmír říká ještě ne. A já, ne, já to nedávám, já fakt mu musím pomoct, protože já se na to nemůžu dívat, to jsem já, kdo se na to nemůže dívat, jo? Ale ten vesmír říká, ne, ještě ho nech, jo. Tak jo, a když potom se pohybuju tady v tom, v té vyšší úrovni, způsobem, který je v harmonii se vším, se stvořením, když tam jako sloužím tomu životu, no tak pak ten život si řekne, aha, on už to pochopil, no tak mu zkusíme dát trošku víc a uvidíme, jestli dá i tohle. A když to nedá, no tak se vrátí. No je to takový pořád, ten život nás pořád testuje a my jsme zrovna tam, kde jsme schopni být. Kdyby jsme tam nebyli schopni být, no tak jdeme někam dolů. Můžeme se propadnout vždycky. A to se děje v životě. Jak jste o tom teď mluvil, tak mi teď přišla ještě jedna jako otázka, abych se vás zeptal. Často lidé, kteří na sobě začnou jakýmkoliv způsobem duchovně pracovat, nějak se jako rozvíjet, tak dojdou do určité fáze, nebudu ji nijak jako nazývat, ale jen popíšu, co se tam děje. Hodně se sledujou, jestli dobře vibrujou, jestli hodně cítí, málo cítí, jestli se dneska cítí jako v pohodě nebo ne to. Hodně se o tom jako mluví a hodně se jako pozorujou. Až mám někdy pocit, že je to tak jako vlastně trošku kontraproduktivní, pokud bych si to tak mohl jako dovolit říct. Jako kdyby to urputné popozorování sebe sama právě v tomhle směru nás jako trošku jako odvádí do protisměru. No tak především je to projev nedůvěry v to vyšší vedení, jo. Jako, aha, tak jako, a teď skutečně a tohle. Takže ta hlava se zase snaží být na vrchu a snaží se řídit tu situaci. A jo, tak ať se sledujou, oni si musí přijít na to, že vlastně to nemá žádný smysl. A na to si musí přijít oni. To se nedá přeskočit. Jako se nedá nikomu radit, každý se musí spálit a každý si musí ochutnat ty věci po svým, tak tady to se taky nedá přesvědčit. Pak zjistí, aha, tak já můžu důvěřovat a začnou si třeba i hrát, jo, s tím životem. Začnou mít jiný pohled. Ale už to nebude z té hlavy. Ta hlava tam bude, ale ta hlava jim tam bude jako takovej rádce. Hele, tak ty jsi udělal tohle a stalo se tohle. A tak bylo to dobře? Je to tak, jak jsi to chtěl? A nebo jsi to chtěl jinak? A když jsi to chtěl jinak, tak proč to dopadlo takhle? Co ti to má říct? Jo, není to o tom, co chci já, ale co mi to má říct? My jsme žili úplně v disharmonii od života. Úplně odladění od života. A my se ladíme zpátky do toho života. My se dostáváme pomalu do rezonance s tím životem. A když jsme v rezonanci s tím životem, tak ten život je taky v rezonanci s námi.
A tím pádem se nám ty věci dějí automaticky, aniž bychom potřebovali vyvíjet nějaký úsilí. Prostě po něčem toužím, ale ne v tom smyslu, jako já chci mít tohle, ale řeknu si, že to by bylo hezký, kdyby tohle. A ono to přijde. Ono to přijde, protože v sobě mám tu vibraci. Ale když jako to chci z té hlavy a tak, a teď je to pro mě důležitý, jako jenom z té hlavy, ale tady mám úplně jiný vibrace, no tak to přijít nemůže. Všecko se děje na základě rezonance. Já musím být to, co chci. A pak ono se to nějakým způsobem, teď je v módě slovo kvantový, že jo? Takže všechno je to kvantový, ale ten vesmír je tak inteligentní, že on ví a on to zařídí, ale akorát s tím musím rezonovat, takže to musím být napřed já. Já bych velmi rád vysvětlil slovo to kvantování z pohledu, že všeho je tady pro nás kvanta. Ano. A když jste mluvil o tom vyšším vedení, tak já třeba osobně jsem se naučil a stále se učím poslouchat dennodenní signály té nabídky. Je to taková jako, já to tak vnímám, je to jako nabídka hojnosti. Jo? Jako vlastně všeho je kvanta, jo? Když bych to tak opravdu převedl. Tak jsem chtěl, jenom když jste o tom mluvil, tak mě to jako napadlo, že tohle je vlastně s tím jako souvisí. Že jako kdyby průkazem toho, že opravdu jsem se dostal do pozice, kdy se nechávám vést a spoléhám se na to vedení, takže i poslouchám ty signály. Takže vlastně jakýkoliv signál, telefon, myšlenka, setkání s někým, cokoliv jiného, je nějaký signál k tomu, abych já se mohl rozhodovat, jestli to využiju a nějak rozpracuju ve svém životě, anebo jestli to vezmu a zahodím. Přesně tak, všechno to, co se nám děje v běžném dnu, je mluva života k nám. A jsme schopni mu rozumět, anebo prostě vůbec nevnímáme, o co jde. Jo? A když jsme schopni ho vnímat a rozumět tomu životu, co nám chce říct, no tak pak spolu mluvíme, pak jsme kamarádi, že jo? Já se si všim, že takovým typickým projevem a možná i spousty lidí je, jakmile přijde do toho života nějaký impuls, nějaká nabídka, klidně denodenní, tak se rozjede ten možná logický rádce, který začne říkat, proč to dělat nebo proč to nedělat. Spíše proč to nedělat. Proč to teď momentálně není vhodné, proč na to teď momentálně nejsou peníze, není k tomu ten správný čas, proč teď momentálně máme něco jiného důležitého na práci. A všímám si, že když přeskočíme tuhle tu chvíli, necháme to jako vybouřit a pak řekneme, dobře, tak teď, kdybych mluvil s tou subbytostí, tak bych řekl, tak ty jsi teďka jako odvyprávěl to svoje, tak teď pustíme k mluvě zase jinou subbytost, která je třeba ta bytost, která chce ty věci kreativně vytvářet, tak to vezmeme a rozpracujeme. Necháme to chvilku proudit a uvidíme, co se stane. A v tu chvíli já si všímám, jak procházím jako denodenně jako velkou nabídkou a zcela jako úžasnýma věcma, které se neustále rozvíjí. Určitě, no, protože v nás žije, aspoň já to tak vnímám, v nás žije mnoho bytostí, dejme tomu, které nám chtějí pomoct, ale nejsou úplně tak ještě na té úrovni, jako my. My je táhneme v podstatě za sebou a oni se tam některý překřikujou, jako kdo je ten nejdůležitější a kdo bude mít pravdu a co se bude dělat, jak malí děti. Že my jsme taky takový malí děti, že jo. Takže oni se tam tahají o to místo v tom parlamentu, jo, a my jsme tam ten, který to teda má vést. No a dost často se stává, že my teda to nevedeme. No a pak spláčeme většinou nad výdělkem, že ten život je jak loď bez kormidla, prostě nějak se to tam motáme se a takhle. Ale jo, vyslechnout je všechny a pak si udělat názor, pak se rozhodnout. To, co přijde, to cítění, které přijde jako první, je téměř vždy to správné. Teď jde o to, jestli já mám tu odvahu do toho jít, anebo jestli mě ta hlava přesvědčí, že to bude jinak.
Často lidé potom popisují třeba... A ještě teda... Ano, pardon. A když mě ta hlava přesvědčí, že to bude jinak, tak život řekne, tak nic, no, mysleli jsme, že už je. A on zase ne, jo. Takže my tím dáváme zase najevo tomu životu, kde my jsme, jak jsme silní sami v sobě, protože ta skutečná síla je uvnitř, to není to, co projektujeme do toho vnějšku. Říká si, no dobře, no, tak to zkusíme jinak. Pardon. Děkuju, že jste to dořekl, protože hned mě napadlo, že často se hovoří o egu. Lidé rádi hovoří o egu a jak ho zpracovávají a snižují a mění a odbourávají a vlastně zabíjejí nebo cokoliv. A já vlastně to ego vnímám jako soubor všech těch subbytostí. A jako kdyby se to ego v danou chvíli bychom ho měli, aspoň já s ním takhle pracuju, mám vlastně jako velmi rád. A vlastně snažím se s ním pracovat, abych ho použil v tu chvíli, kdy ho potřebuju z určité jeho kvality. To znamená, když potřebuju pana odvážného, tak si vezmu pana odvážného. Když potřebuju pana láskyplného, tak se snažím zase takhle. A takhle si to jako škáluju. Tak jenom navazuju na to, že to je asi o tom opravdu jako vnímání sebe sama. Určitě, určitě. Já to mám podobně. Trvalo mi nějakou dobu, než jsem se k tomu dostal. Ale taky já dovedu být hodně ošklivej a dovedu být hodně láskyplnej. A všechno jsou to podosobnosti, které já vědomně používám. Když je na mě někdo, třeba dejme tomu, hodně ošklivej, tak já musím jít na jeho úroveň, abych s ním mohl komunikovat. Protože on nerozumí tady tomu, on tam není. Tak já jdu sem, vemu pana Hnusáka a jdu na něj. A on řekne, o, pardon. A si, děkuju. A zase si vemu to, kde je mi dobře. Jo? Bej duchovní není o tom, že já musím být pořád. To je nesmysl. Bej duchovní znamená je o tom umět použít všechno, co ve mně je. Já dokonce mám takový pocit, že být duchovní vlastně znamená být. Být, ano, přesně tak. Bez jakýchkoliv ostatních jako nálepek. My to komplikujeme, no. A pak se třeba peskujeme za to, já jsem tohle říkat neměl a tohle to a to je ošklivý a já jsem tam zakřičel a to je to. Ne, prostě to byla ta energie v tu dobu a ta energie si vyžadovala tady to. Nic víc. Já dokonce, když jste popisoval tu situaci, jak dokážete si nasadit jako jinou tu část té subitosti a použít ji v dané jako životní situaci, tak já dokonce to vnímám tak, že u mě to vůbec neovlivňuje moji jako vnitřní vibraci, protože já jen použiju pro nějakou životní situaci něco, ale vůbec to jako neovlivňuje ten jako prazáklad, nebo jak to mám říct. No vůbec ne, jasně. To. Stejně jsme všechno. Jsme všechno. Tak proč se za něco stydět, nebo proč něco popírat? Když to budu popírat a potlačovat, tak tady ta část, která tam ve mně je a která taky chce vyrůst se mnou, tak nebude dostávat výživu. A když nebude dostávat výživu a pozornost, tak nějaká část v mém těle nebude dostávat výživu a pozornost a já si tím přivodím nemoc. To vůbec nedává smysl. Proto jsou všechny ty subbytosti vítané. Všechno je vítané. A každá, aby měla svoji vlastní roli a věděla, že je v lásce. Ano, ano, všechno je vítané. A je na nás, čemu dáváme přednost většinu času, že jo? Mě nebaví být v těch nízkých, jako to. Já radši jsem někde tam v těch příjemnějších takových. Ale když je potřeba, já ji použiju, já s ním vůbec nemám problém. Já si vzpomínám, to jsme jednou byli, jeli jsme po lodí po chrámech v Egyptě a tam na nějakým tom tržišti, tak my jsme si vzali takový ten jejich kočár, když jsme tam jeli a tam přiběh nějaký ten místní a teď tam měl na klacku nastrčenou, naraženou kozí hlavu. Čerstvě zabitou kozu. Bylo to hnusný. A teď tam jako tancoval, abych si ho vyfotil a to. Do mě vjelo něco tak silného. Já tam na něj zařval. Všichni se otočili. On se zarazil. Utek. Normálně on dostal strach a utek. A ty místy, co byli se mnou z toho zájezdu, tak říkali, ty Vláďo, a my tě takhle vůbec neznáme.
No a se mě to vylítlo, on utek a byl klid a já jsem byl zase já. Jo? Prostě vůbec se nebát, nehodnotit to nic. Jako kdyby dovolit si prožívat jakékoliv emoce. Jakoukoliv část sebe. Jakoukoliv část sebe. Tím nejvyšším, nejlepším způsobem a klidně naplno. Ano, ano. To neznamená, že teda půjdu krást nebo že někomu vemu život, že to ne. Ale jsou určitý, jako kam nechci jít. Ano, jo? Ano. Ale pokud jde o to obhájit si sám sebe, kdyby mi šlo o život, no tak asi teda bych někomu musel ten život vzít, kdyby nebylo vyhnutí. Ale vždycky třeba to vyhnutí je. Jo? Já myslím, že teď popisujeme takovou situaci, kdy já se na to dívám teda jako z pohledu vždycky jako své vlastní reakce. Pokud by došlo k situaci, kdy dojde k boji o život, tak ve chvíli, kdy chráním svůj život, tak je určitě svoboda k tomu ten život bránit. Jo, protože mě byl dán a nemám důvod ho komukoliv jako dobrovolně dávat. Takže v tu chvíli potom, pokud to skončí smrtí někoho jiného, tak je to situace úplně jiná. Je to smutný, ale bohužel. Jo. Ale, vždycky, ale třeba se tomu dá zabránit. Jo. Jo. Já jsem možná popisoval vnitřně spíš tu pozici, že často my prožíváme v dnešní době to, že se bojíme anebo máme pocit, že je nám bráněno se svobodně vyjádřit. Souvisí to s pátou čakrou a úplně logicky v návaznosti na tu čakru všechny okolní čakry s tím potom buď chřadnou nebo se posilujou, tak vlastně je to svobodné vyjádření, když chci, nevím, partnerovi nebo partnerce vyčinit, tak abych vyčinil jako plně se sebe, zcela otevřeně a láskyplně, ale abych se nebál prostě ty emoce vyjádřit, protože my často je asi zavíráme v sobě. Určitě, a je to velice ozdravný. Já jsem žil v jednom takovém vztahu toxickým a teprve, když jsem byl schopen naplno a nahlas říct některé věci, tak ze mě spadnul takový obrovský balvan. Takže na to pak asi 3 dny rozdejchávala. Ale pak se to zase srovnalo a v pohodě, jo? Protože předtím já jsem na sebe přijímal něco, co jsem neměl. Takže já jsem si v sobě shromažďoval energii, která nebyla moje. A potřeboval jsem ji vrátit jenom. Nic víc. Nic víc. A udělat v sobě takovýhle pořádek je nutný. Protože to je obrovská prevence proti všem nemocem, nebo proti, před všema nemocema. Ono není proti, ono je před. No možná tím můžeme i krásně ukončit ten náš dnešní rozhovor, protože udělejme si v sobě pořádek, snažme se vnitřně pochopit sami sebe a vyčistit se. A budeme mít zase o krok blíže ke skvělému a super zdraví. A čím víc nás bude, tak tím víc a snadnějc, tím dřív všechno proběhne, tím dřív se dostaneme tam, kam chceme se dostat a tím snadnější to bude. Ať se to děje. Ano, děkujeme. Ať se to děje. Děkujeme.